velocissimo. Co to říká? Winter Picross Challenge 2022. Jméno týmu Hradecký Felas a kategorie Sport Mix. Toto je moje osa. Její osa. Dva a půlky. Peť. Jo, desítky mám pak tuto na přehození. Peť. Dva a půl. Tady taky. Tuto je jeho osa. Moje osa. 20. Dva a půl. 10. Desítky na přehození. 10, 2,5 hír. Tak, medicimbaly. Tuto jeho, přines ještě ten můj. Tuto, majné. Ještě změříme tu lineu. A jenom jestli mě dáš sem. Ty vole, ty jsi podržtel. No, podržtela. Držím. Tohle se vám to dá. A tam nevidím, to tam nebude vidět. No a ty si jedi jakoby tou kamerou na výšku tady. Tak. To nemusíš tak pomalu. To je vidět, že to je natažený. Krásně. Tři musím. No. No a teď ještě moje sorry. Je to jakoby horní hranice toho, ty izolaby, no, kde to mělo být. V skutku. To bych to mít. Veslo pak budeme mít tady, ale to se ještě to natočí. Jo, a kam jdu? Tak. Ježiš, tu mám ráda. Ty si přidáváš desítky tady, nebo jsou moje? Tady ty jsou moje. Ne, ty dvoje, jo? No, ne, tyhle dvoje, tam ty jsou tvoje. Tak. Tohle to. Po jedničkách. Normálně raz, dva, no, takhle, jo. Jo. 10, potom zase klidně raz, dva, blablabla, 20, raz, dva, blablabla, 30. Jo. Ať se s tím nemusíš to šolichat, tak. Tak, takhle. Časomíra. Deset. Listen.
Ty jsi! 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 Ty jsi!
Thank you.
zábavný to bylo. Tak report.